Vítejte u dalšího pokračování ze hry Hearts of Iron 4 a máme tady opět Mongolsko, již v roce 1942. Čas se pomalu posouvá dopředu, ale otázkou je, zda náš stát přežije. Snažíme se obnovit obrovskou mongolskou říši, jenomže po tom, co začala válka s Čínou, to začíná s námi vypadat pěkně špatně. Na konci minulého dílu jsme měli problémy, když jsme bojovali o skladiště se zásobama a o koleje, který napojovali ten sklad. Bohužel nás nakonec Čína odtamtud vyhnala. Takže, co bude dál? Máme šanci se ubránit? Dokážeme udržet aspoň to území takhle, jak ho máme? Nebo budeme muset ustoupit ještě víc dozadu někde kolem našeho hlavního města? To by byla katastrofa. Zdá se ale, že bez pomoci nemáme žádnou šanci. No, naším dnešním cílem bude stabilizovat frontu a dobít celý tenhle ten kousek, který vlastně Číňani dobili, a vyhnat je až za tu řeku. Získat zpátky sklad, získat zpátky ty koleje. Nevím, jestli se nám to povede, ale pokusíme se o to. Důležitý je se nevzdávat. Takže jdeme rozjet čas a jdeme bojovat. Minule jsme začali nějaký útoky na konci tady na to území, což teda potřebujeme vlastně nutně přeseknout. A vlastně veškerý postupy dopředu tady, ať už z jejich strany nebo z naší strany, jsou řízeny jenom tím, jaký tady jsou zásoby, kde jsou skladiště, kde jsou koleje a tak dále a tak dále. Tohle je prostě hra o zásoby. Tady máme ale šanci teďka přeseknout, a i když nám to nevrátí náš sklad, který jsme minule ztratili, mimochodem, kdybyste nevěděli, tak ten je vlastně až tady, a tam jsou hory, takže to dobít bude fakt masakr, jo? Ale i tak, i tohle nám trošku pomůže. Jak máme tady výzkum na boosty pro armádu, docela dobrý boosty, tohle nám pomůže hodně naopak. Tak, pojďme vyzkoumat polní nemocnice třetí úrovně, protože minule na konci jsme si tak nějak vyčíslili ztráty a ty ztráty pro nás jsou dost bolestivý. Nepřítel má větší ztráty, což je dobrá zpráva, ale oni to dokážou rychleji doplňovat než my, jo? Oni mají v záloze dost vojenského personálu. Ovšem, teda teďka jsme jim tady obklíčili 7 divizí, ty kdybychom zničili, no... To by nevypadalo úplně jako špatně, to by byl dobrý start dneska, že jo? V tomhle tom díle. Stále ještě verbujeme další vojenský personál. Pokud přestaneme verbovat další vojenský personál, budeme muset dát ještě přísnější odvodový zákony. A právě nám skončil taky industriální boom. Což nám trošku uškodí, ale tak dobře no. Zrovna v této válce to nebude hrát zas tak velkou roli. Kéž bychom mohli dát nějaký boosty proti Číně, ale nic tu nemáme. Nic, co by nám pomohlo. Tak, tady zůstanou tyhle jednotky, tyhle to zůstanou na svém místě. Jenom jedna obsadí tohle území a potom soustředíme útok sem a dorazíme ty jejich jednotky, co tady tak nějak už nás otravují pěkně dlouho. To jsou ty jednotky, které předtím získali tu železnici a vlastně zajistili Číně ten postup dopředu, při kterým dobili ten sklad. Bez těch jednotek by ten sklad nedobili. Teď ale utrpějí krutou porážku. Jinak koukám, že nám některý státy je poslali nějakou pomoc, máme tu podpůrné vybavení a konvoj od Malajzie a od Jižní Afriky podpůrné vybavení, děla a tohle jsou asi taky nějaký děla, možná protitankový děla a klasický děla bych řekl. Soustředěný útok, všichni do nich, rozbíte je! Stále stojíme proti generálovi, který vlastně předtím vedl stát Xibeisan Ma, takže vlastně chce svoje území dobít zpátky. Je to i logický, že v této oblasti velí, protože tady to asi dobře zná, že jo? Tak, výborně, koleje jsou skoro zpátky. Ještě některé ty naše jednotky jsou opravdu v hrozném stavu. Stále se ale dá říct, že je ta fronta na jihu a... No, koukám, že na severu trošku padá. Chtěl jsem říct, že na jihu a na severu to držíme bez problému, ale koukám, že jsem to... asi se chystal zrovna zakřiknout. Máme volnou vojenskou továrnu, to samozřejmě půjde do děl, u kterých, jako jsme zjistili už minule, že jich máme strašně málo. No a tady s tím letím teda musíme taky něco udělat, jo, to jako nejde takhle. To už stojí před hlavním městem totiž. To kdyby nám dobili hlavní město, nás asi jako ještě nedonutí ke kapitulaci, ale dost nás k tomu přiblíží, to je jasný. Budeme muset přímo vyhnat ty tři jednotky z jejich pozice. Tady dorážíme tohle. Náš nepřítel má neskutečnou převahu. Jinak máme tady výzkum, který je pro protitankový děla, což je fajn, protože ty přeci jenom u jednotek stále máme nastavený. A nabustujeme si protiletadlový děla. Ty jsme nikdy nenasadili, ale do budoucna se nám snad budou hodit. Pokud teda nějaká budoucnost ještě pro náš stát vůbec existuje. Doufám, že jo. Zastavte ty útoky, není šance. Zatraceně. Jinak tenhle ten generál, pozor, ten má specialistu na zimu. A pouští lišku, takže on může dostat celkový boost.
na špatný terén. Což jako v tady těch podmínkách jasně se hodí, že jo? Tak, tady jsme to konečně uzavřeli. A tyhle jednotky zamíří do hlavního města na pomoc. Tady uprostřed to teďka vypadá, no... Bylo by to lepší, kdybychom měli to skladiště, ale řekněme, že je to stabilizovaný, jo? Zatím. Ještě tady pořešíme pár jejich jednotek, pokud to bude možný, pokud to bude v našich silách. Oni už chystají nějakou tu ofenzivu na hlavní město, kde zatím teda nemáme žádnou reálnou obranu. Jak to vypadá letecky s náma? Jo, nad západní Čínou vyhráváme, no nad hlavním městem tam to chvílema prohráváme, protože tam oni posílají letadla a my tam nic nemáme, že jo, na obranu. Tak, dobrý, tady chvilku postojíme, no nějaké jednotky půjdou ještě trošku dál. A zatím útočíme tady uprostřed, protože oni teďka chystají svoji armádu na severu u našeho hlavního města. Takže máme čas tady třeba něco dobít a opravdu možná dobít celý tady ten kus, včetně toho našeho skladu. Máme plotně SO, skvěle. To nám boostuje vážnou podporu, ale boostuje nám to i ty letadla, celou vlastně tu letku, ve kterým to plotně SO tak nějak jako, jo, něco dělá. Postupujte dál. No vydá, nějaká naše ofenziva tady zřejmě je reálná. Může nezapomeňte, že Čína má skoro 300 jednotek, jo. Tam se nic nezměnilo, když jsme jich pár zničili, tak... No, furt jich mají extrémně moc. Tady nahoře by samozřejmě bylo pěkný, kdybychom to nějak přesekli, jo, ty jejich jednotky, které prošly dopředu až k hlavnímu městu, ale... To zatím asi není možný. Kongo nám posílá podporné vybavení, bereme všechno, bereme každou pomoc teďka. Tak, první náš útok tady se vyplatil a vyhnali jsme je docela pěkně. Takže chce to zahnat teda až za tu řeku samozřejmě, jo? Zkusíme takhle prostředkem, kde nemají tak dobrou obranu. A potom budeme útočit do stran. Ten náš hlavní generál už má taky pouštní lišku. To je fajn. Myslím, že naši generálové při této válce získají spousty zkušeností. Teda otázkou je, jestli ji přežijou, že jo? My už nenabíráme vojenský personál. Přísnější odvodový zákony. Všichni musí do armády. Teda skoro všichni. Dali jsme právě druhý nejpřísnější odvodový zákony. Náš průmysl to hodně zabolí. Není to ještě něco, co by nám pomohlo? Zoufalá obrana, to ještě nemůžeme dát, protože tak špatně na tom ještě nejsme. Máme volný civilní továrny. Co kdybychom začali budovat nějaký pevnosti někde? No jo, ale kde? Ta fronta je tak veliká, že tady není žádný prostě opěrný bod, kde bychom to budovali, takže spíš se zaměříme na budování zásob asi. Jo, prostě skladiště, koleje, všechny tyhle věci, aby byly. Tyhle koleje vylepšíme na druhou úroveň a tady odsaď projedou koleje až sem. No, jinak tady jsme teda opravdu prorazili, to znamená, že zautočíme teďka sem. Soustředěný útok, máme o to i výzkum na, co to je, rychlejší výzkumy? Jo, rychlejší výzkumy. Tady dáme teďka zkoumat lepší úroveň pro logistický roty. Takže ho máme dokonce u jednotek, takže to potřebujeme. Tak, tady zautočte. Rád bych začal měnit i ideologii našeho státu, jenomže v tuhle chvíli nevím, jestli je to úplně vhodný. No, jo, začneme na tom pracovat. To znamená, že si jako poradce nasadíme teďka fašistického demagoga. Máme lepší rafinaci paliva, výborně! Teda, raduju se až moc, ono nám to zase až tak moc nepomůže. Pojďme ale teďka zkoumat nějaký busty pro armádu. Podpůrný vybavení lepší, jakoby přímo podpůrný zbraně, jo? Mohl bych zkoumat i nový zbraně, protože už jsou aktuálnější, ale my je nedokážeme tak rychle vyrobit, abychom reálně poznali nějaký rozdíl na bojišti. Máme tady výzkum, busty pro letectvo, takže... Dobře, přeci jenom dáme zkoumat ty nový zbraně, jo, ať zase nezaostáváme úplně, no. Tak, tady jsme opravdu Číňany vyhnali až k řece. Protože oni teďka soustředí tu armádu nahoře, že jo, takže máme čas. Máme čas tady s tím něco udělat, než zase si uvědomí, že aha, to asi nebyl úplně dobrý krok. Teda pokud nám nedobijou hlavní město, potom by to asi jako dobrý krok brali, že jo. Tak, útočíme dál. Tady na nějaký pouště, jinak náš útok je opravdu pěkný, jo, 200, s tím, že naše jednotky vlastně jsou... Oni jsou v základu dost slabí. Kdybyste za jakýkoliv jiný stát měli prostě jednotky složený takhle, tak je to absurdní. Tak je to naprosto směšný, jo? Představte si, kdyby třeba když byly série za Československo, kdybychom měli takhle složený jednotky. Neubránili bychom se ani první týden.
Tak, další místo, kde jsme tu zarovnali s tou řekou. Opravdu se blížíme k tomu, že bychom mohli to skladiště dobít zpátky. Jako já jsem si to dával dneska jako cíl, ale bral jsem to zároveň jako, že to asi není úplně reálný. No to možná reálný je. U hlavního města není reálný zatím jít do protiútoku. A mám pocit, že ho tam teď už se začínají stahovat. Začíná jim docházet, jakou chybu krutou udělali. No pojďme, pojďme, pojďme. Strašně rychle ty jejich jednotky poškozujeme, to je úplně šílený. Výborně. Další území, kde to zarovnáme a teďka potřebujeme sem. Tady, když to dobijeme, odřízneme ten sklad a zároveň to úplně bude tady zarovnaný s tou řekou. Jednotky v Landshou budou mít zase zásoby. Máme zase volný civilní továrny. Dáme teďka zase boostovat železnice. To znamená, že takhle to propojíme sem. A uděláme tady takový prostě oblouček železniční. Kongo už nám neposílá zbraně, ale zase Řecko nám se posílá podporní vybavení a nějaký děla. Berem. A máme boosty na protitadlový děla. Dáme si teďka boosty na to, aby naše jednotky měly nějaký raketomety, nebo co to je. Tak jo, to berem. To se nám bude hodit. Tady už to asi stihnou udržet, ale to je špatný. Oni tam mají jednotku, co má obranu 1000. Co přímo ten sklad? Jak se tady objevily ty koleje? Ne, přímo ten sklad nehrozí a jednotky z Lanzhou vůbec nemůžou útočit. Tak to tady teďka nedokážeme dobít, to není dobrý. Zkusíme ale překvapit nepřítele teda tady nahoře. Tady máme totiž dost jednotek, které jsou docela silný. Z toho hlavního města se ty naše jednotky hodně rychle doplňují. Takže zkusíme tady přeseknout jejich armádu a nějaké jejich jednotky úplně zničit. A ta šance je dost velká. Když naše jednotky jsou doplněný, no... To je masakr. No postupujte, postupujte. Ty čtyři jejich jednotky je potřeba obklíčit a zničit. Ušetřit nepříteli další velice bolestivou ránu. Tak pojďme. Dobrý, nepřítel ztratí v okličení další čtyři jednotky. Jinak máme vyzkoumaný polní nemocnice třetí úrovně, což se hodí. Tak dáme teďka zkoumat rychlejší výzkumy, tady začínáme docela zaostávat v elektronice a to přitom na to máme nějaký bonusy, že jo, z národního zaměření, který jsme udělali minule. Ale ne. Tady nám prorazí a ty svoje jednotky osvoboděj. Leda, že by se tahle jednotka obětovala. Bude muset. Tahle jednotka se obětuje. Zoufalá obrana, ta jednotka tam zemře, ale my díky tomu stíhneme dorazit ty jejich jednotky u našeho hlavního města. Jo, ta naše jednotka to má za sebou, ale no tak dělejte, dělejte, dělejte! Ještě ty dvě doražte, honem, honem, honem! Jo, máme je! Super. Hrdinové, ty, co tam vepředu padli. Tak, jak je na tom nepřítel? 170 až 298 jednotek. Zdá se, jako kdyby jejich jednotky vůbec neobejvaly. Korea nám jde posílat podpůrné vybavení, což berem. Tady jinak teďka nemáme nic, co by nám pomohlo. Všechno jde prostě do vojenského personálu, jak se jenom dá. Ale tady není potřeba prorážet dál, tady stačí, že držíme tohle území a zase si část armády stáhneme dolů. Konkrétně sem, protože jdeme i nadále bojovat o to skladiště. Trošku reorganizujeme jednotky, protože si to vezmou na starosti schopnější generálové. Takhle. A tady ještě jedna jednotka půjde takhle po našeho hlavního generála, aby ten měl hlavně 24 jednotek. Zbylo nám už jenom 44 jednotek. Měli jsme něco málo přes 50, myslím, když jsme měli jako nejvíc jednotek v minulém díle. Hold, něco jsme postráceli. A tohle je taková válka, u které spíš je trošku zázrak, že se ještě držíme. Největší šance je asi opravdu dobít tady ty kopce za tím skladištěm. Což může být pro nepřítele docela pěkný překvapení, si myslím. Jenomže jak to udělat? Naše jednotky tady mají menší problémy se zásobama. Sovětský svaz napadl Irán? Proč? A Polsko odmítá německé ultimátum, takže... Tam asi půjde do války konečně Polsko, protože ano, druhá světová válka nám tady vznikla vlastně bez napadení Polska, což se ale právě teďka zřejmě napravilo, jo.
Vzniká aliance mezi Čínskou republikou a Íránem. No moment! Sověti nám jdou na pomoc! To je dobře! Ale zároveň teda Čína zahájila velkou ofenzivu, protože jí asi došlo, že jí teďka teda dochází čas. Ne, město Lanzhou nesmí padnout. Opět zoufalá obrana. A jedem. Ale co to je? My jsme se střelili nějaký jejich pilotní ESO. Super! Vítězství, který si vlastně budou všichni naši lidé pamatovat. Teď to skladiště musíme dobít zpátky. To skladiště přímo. Tam ty jejich jednotky jsou hodně oslabený teďka. Protože že ho pomáhají vlastně s útokem na Lanzhou. Tohle území možná ztratíme tady. A hlavně dobít to skladiště. Dělejte, dělejte! Zase máme volný civilní továrny? No, chvílema. Dáme stavit radar. U hlavního města. No tak, zaberte, zaberte! Už to skoro máme! Tak, výborně. Ještě tam musí ty jednotky se přesunout, že jo? Ale skladiště bude naše. Skvěle! Skladiště je zpátky, povedlo se to, co jsem chtěl dneska udělat. Aspoň teda, jo. To bylo takový úplný minimum. Počkat, my máme ve skladišti, jo, už tam jsou zásoby, nebo teda spíš už tam putujou, no, no samozřejmě taky koleje vždycky je potřeba opravit. Tady ještě jsou poškozený. Dobrý, poslední dorazili do Lanzhou. Jinak můžeme dokonce našeho generála udělat i poradcem, ale on už vlastně poradce je. On je poradce pro, jakoby, útok. Počkat, my ho máme i nastavenýho? Jo, máme! No a teďka získal 6. úroveň, nebo za chvilku teda získá, takže potom bude dát větší boosty pro útok. A máme opět dost vojenských zkušeností na další vojenskou doktrínu, jdeme dělat předposlední, super! Tak jo, odemknout. Tak, tady se vraťte zpátky do Lanzhou. Tady podpořte obranu zde a vy se přesuníte přímo sem. Myslím, že naše obrana je v tuhle chvíli stabilní. Jenomže obrana Sovětů ne. No, tohle je to, čeho jsem se trošku bál. Sověti nebyli připraveni na válku proti Čínské republice. Tady dole Čínská republika nemá ani jednotky. Jako fakt. No dobře. Co je stalo s armádou Čínské republiky? Furt je naprosto obrovské, ale mně přijde jako kdyby tady tolik jednotek ani neměli. Jako jasně, mají to strašně moc v Manžusku. V Koreji, ale Korea se snad ubrání, protože tam má armádu. No a myslím si, že tohle je ideální chvíle pro to, abychom konečně vytvořili vlastně frontové linie pro naše generály, protože tady začíná být reálný to, že bychom provedli nějaký protiútok. Ovšem tady s tím velice opatrně, aby nám to úplně nerozházelo celou obranu. Uvidíme, co to udělá, když to dáme takhle. Teďka teda ta Čína do nás útočí hodně, ale bráníme to, takže v pohodě. Kolik už máme procent ve válce? 11%, jo? To je pěkný. Protože to je ještě furt jakoby válka i proti Finsku, Japonsku, Siamu, jo? Proti třeba Finsku jsme, že ho nepomohli nijak, proti Siamu zatím taky ne. Tak Asijská aliance, jo? Irán a Čínská republika, No uvidíme, uvidíme. Každopádně my už tady si můžeme určitě i připravit ofenzívu. Aspoň takhle. A tady ze zhora, že bychom dobili zpátky naše území, šlo by to? Tak, naše jednotky se teďka přesouvají, takže je necháme přesouvat se. A máme hotový výzkum na logistické roty 3. úrovně. To je fajn. Dáme zkoumat něco dalšího, co nám nějak pomůže s armádou teďka, ne? Tak ne. Tak dáme ještě elektroniku a dáme atomový výzkum. Základy atomového výzkumu. Protože to nám dá rychlejší výzkumy další, jo, je to v podstatě zase takový ten výzkum, že zkoumáme rychlejší výzkumy. Tak, Polsku nám se posílat spousty vybavení, což je překvapivý, protože... No, asi chtějí to vybavení někam uklidit, než to tam zaberou celý Němci, že jo? Tak, jak pak to vypadá? Stále nabíráme vojenský personál. Docela dost rychle. Jinak máme to je výzkum na podpůrné zbraně, což je fajn. Stále ještě taky chybí něco k našim jednotkám přijat, ještě jedny podpůrné roty by se tam vešly, to budou asi teda ty protiletadlový díla v budoucnu, no, takže to zatím musíme nechat bejt. A dáme zkoumat, no, možná v tuhle chvíli nám to asi tak moc nepomůže, ale máme docela aktuální výzkumy, začneme zkoumat pomalu i námořnictvo, jo? Vyzkoumáme, dejme tomu nějakou,
No, nějakého torpédoborce, začneme trošku jako zlehka. Ale bylo by fajn, kdybychom jeden výzkumný slot trvale nechali na námořnictvo, abychom v budoucnu, kdy třeba získáme opravdu pobřeží s tím, že jako myslím si, že už se to blíží, jo, získáme nějaký přístup k moři, budeme mít přístavy, budeme mít doky, tak abychom potom jako najednou nestáli s prázdnýma rukama, že aha, my nemáme žádnou loď vyzkoumanou. To by bylo špatný. No, myslím si, že Sovětský svaz už jsem přesunul docela dost jednotek a za chvilku i oni si tu svoji frontu stabilizujou. Tak jako se to podařilo nám. Teda skoro stabilizovat, jo, samozřejmě na některých místech občas máme problémy, když Čína provede nějaký větší útok, ale to už se dá. Jinak plánování náš generál hlavní má 58%, druhý generál potom je schopen udělat plánování 54%. Velice dobrý. Škoda, že náš polní maršál nemá skill na to ještě, aby jim nabustoval to plánování, ale k tomu by potřeboval organizer a to má jenom na 361 z tisíci bodů, který jsou na to potřeba. Pád Teheránu! Sovětům se daří. Jinak polní maršál 6. úroveň už, to je fajn. Tak, zkusíme tady pomalu dobíjet území, ale počkat, kde začneme nějakou ofenzivu? Vše tu mají Sověti už jednotky. My bychom skoro mohli dát nějakou velkou ofenzivu, když vidím, jak málo čínských jednotek je na hranicích s náma, jo? Oni se spíš soustředí na ten Sovětský svaz, aby postoupili tam dopředu. A taky na Koreu, ta zažívá docela těžký časy teďka. No, zkusíme to, no tady je to ale, no jasně, tím, že jsme je vyhnali za řeku, tak kdekoliv zautočíme, tak jdeme přes řeku. Tady ještě ne, tak tady je vyženeme. Tady to napravíme, že jsme je ještě nevyhnali za řeku. Jo, tak naše kavalérie, když zautočí ještě s nějakým tím plánováním, tak to je masakr. I když jejich jednotka má obranu 1200, což je dost slušný, tak i tak jsme schopni přes tu jednotku nakonec projít. Co kdybychom dali našemu generálovi velice opatrný útok vpřed? I druhýmu generálovi, teda až dobijem tohle území, jo? Zatím to teda zkusí ten generál s tou zelenou barvou. No, já si myslím, že ten generál by byl schopen pomalu začít dobíjet zpátky ty území, bez toho, abychom měli nějaký větší ztráty. A my to potřebujeme dobíjet zpátky, potřebujeme zpátky naše lidi a hlavně potřebujeme zpátky lidi z Menkiangu. Tam jich je strašně moc. Tak je dobrý, zkusíme to i tady dole, nějaký opatrnější útok. Velice opatrně vpřed. Teda, že dneska zahájíme nějakou větší ofenzivu, jo, to bych nečekal. Spíš jsem se bál, že dnešní díl možná bude poslední. Víte, jak to potom minulým vlastně vypadalo, no? Nebo jak to vypadalo na konci, že jo? To bylo hodně špatný. No dobře, zase to nepřeháněme, jo? Zase jako... Klid. Uklidníme se, jo? Asi nějaká větší ofenziva na všech místech není reálná. Budeme se to spíš řídit manuálně, na některých místech zkusíme prorazit. Jinak Polsko už nám nic neposílá a vyzkoumali jsme nový zbraně, plus jsme vyzkoumali rychlejší výzkumy. Tak dáme zkoumat teďka lepší munici a dáme zkoumat ještě rychlejší výzkumy. Samozřejmě nový zbraně dáme do výroby. Můžeme požádat Sověty o vojenský personál? Ne, nemůžeme. No teda jako byl by to vojenský personál na hlídání území, ale i to by se nám hodilo. Ten personál, který teďka my využíváme na hlídání území, by se nám vrátil do našich jednotek. Tak, zkusíme přes tu řeku, i když to teda nevím, no. Nevím, jak to dopadne. Ale jo, i přes tu řeku dokážeme projít. Sice jasně, máme tam trošku slabší útok, ale dá se to i tak. Tady u hlavního města tak nějak držíme. Vlastně my to teďka všude, že jo, držíme bez problému. Chtělo by to dobít tady to území Sujuan zpátky, že jo, tam jsou taky naši lidi. Nebo teda takhle, na to máme zatím vlastně jenom nároky, to není přímo integrovaný, ale máme na to nároky. To bychom mohli integrovat, kdybychom to dobili. A potom při nějakém přerozdělování té Číny samozřejmě by to území bylo automaticky naše. To by nám nikdo nechtěl sebrat, když by to bylo naše domácí území. Takhle z té války budeme mít nějaký území určitě, tím, že ale tady jsou Sověti, tak Sověti si to taky dost vezmou pro sebe. No, dobře, náš nový cíl je získat kontrolu nad územím Sujuan. Tak, výborně. Zatím máme kolik procent? 18% kontroly nad tímhle územím. Někde se začít musí. Já jsem jel nejde o to, abychom co nejrychle zprorazili dopředu a potom nás tam obklíčili, nebo bychom to území během týdne ztratili, jo? Zase jako... Já to území chci dobít a udržet nějakou chvíli.
Jo, prošli jsme tady přes tu řeku. Já už jsem myslel, že jako neprojdem tady, ale jo, dokonce na dvou územích jsme prošli. Tak pokračujte. A volný civilní továrny. No tak v tom případě radar teda už máme, což je fajn. Tak začneme vylepšovat opět infrastrukturu. Hlavně teda tady v těch pouštích, jo? Pouštích a horách, kde furt jsou problémy s těma zásobama. Teda byly ty problémy, no. Tím skladištěm jsme to docela vyřešili. Tak, další útok. Teda kdo už psal, že je prostě po nás, že to je konec série, tak vidíte, ještě to dokážeme utočit. I když samozřejmě i za pomoci Sovětů, ale myslím si, že i kdyby Sověti nezasáhli, tak při nejhorším bychom aspoň stabilizovali tu frontu, jo? Takže ani nepřítel, ani my bychom nedokázali třeba projít. Ale, Omán nám chce poslat děla, protitankový děla a podpůrný vybavení. Bereme každou pomoc. Tak, další útok spustíme tady u města Chamdo. Pomalu se vracíme na naše území. Plus teda samozřejmě tomu přidáváme nějaký území, který jsme neměli před válkou. Což je teda hlavně tady ten Suyuan. Tak, teď já to chci pokročit i tady dopředu. U toho hlavního města, počkat. Jinak my můžeme teďka docela dobře tady soustředit útoky s více jednotkama najednou, protože Sověti nám vlastně hlídají celý hranice, když se na to podíváte. Takže je můžeme v klidu útočit a nemusíme se bát. Teď by největší katastrofou bylo to, kdyby Německo napadlo Sovětský svaz. To by pro nás byla největší katastrofa. Myslím si, že vzhledem tomu, kolik jednotek tu mají Sověti, tak by Sověti neměli šanci se ubránit i proti Německu. Zatraceně, my potřebujeme zlikvidovat Čínskou republiku dřív, než se tak stane. Než Německo zautočí. Protože asi jako Německo zautočí v budoucnu, že jo? To se dá očekávat, když nakonec teda si zpětně došli i proto Polsko. Teda skoro, Polsko se ještě brání. V Evropě to je celkem jasně rozdělený zatím, no. Tam se neděje nic nečekaného. Tak postupujte. Co tady mají Sověti za jednotky, to je nějaký speciální dokonce. Tenhle generál už má 6. úroveň. Nakonec generál, který měl 2. úroveň a kterýho jsem bral jako sekundárního generála, už má teďka 6. úroveň, bonusy na útok 9. Náš hlavní generál ten má teda taky 6. úroveň, bonusy na útok 7, ale zase má lepší třeba zásobování nebo lepší plánování, jo. Tady se mi líbí, jak jsme opravdu prošli i za tu řeku. To je fajn, tady jsme si otevřeli totiž možnosti to dál dobíjet. Tady ta Čína celou dobu má problémy se zásobováním, zatímco my tady nějakým zázračným způsobem těch zásob máme dost. Dobře, ale útok přes řeku do hor jsou extrémy, který nedokážeme projít ani my zatím. Soustředíte útok sem, na tohle jedno území. Aha, to nevíde. Chce to zase nejdřív naplánovat útok, abychom měli nějaký bonusy. A tady se blížíme zpátky k jednomu z našich měst. Město Sainshunt. A to třeba nám získá nějaký vojenský personál. Jinak máme teďka v záloze 10 000? To doplňujte. Víte co, zastavte teďka všude útoky. A jenom chvilku zase braňte. Jak to vypadá se skillem organizer pro polního maršála? 60%? Hodně pěkný. To nám jinak dost pomůže s armárou, kdyby náhodou to polní maršál získal ten skill. Stále nabíráme spousty vojenského personálu, měsíčně to je 2000, to je hodně. Taky se nám boostuje ta fašistická strana, už máme je na 21%. Tam jde o to, že to je právě ta strana, která by nám měla umožnit do budoucna vyhlásit tu velkou mongolskou říši. A vyzkoumali jsme torpédoborce, super. Tak vyzkoumáme ještě pro torpédoborce základní námořní baterie. Jo, opravdu zkusíme udržet ten jeden výzkumný slot trvale na námořnictvu. Je to jako takový trošku zvláštní, jo, za Mongolsko, ale chtěl bych prostě do budoucna mít i nějaký námořnictvo. Já si myslím, že jednou se naši mongolský jezdci budou plavit prostě po oceánech, ano. A to nejenom na koních. Tak, výborně, tohle město je zpátky, to je fajn.
No každopádně, myslím si, že v dnešním díle jsme to zase udělali až. Nejenom my jsme splnili ten náš cíl, zároveň začínáme postupně dobíjet Čínskou republiku. Jako jasně, Čínská republika i dobíjí Sovětský svaz, což tak dobrý není, ale to nějak půjde. Tak oni si dobijou území nahoře, my si je dobijeme dole a to je zničí. No uvidíme, jak se bude dál tahle ta válka vyvíjet, myslím si, že v příštím díle ještě nedokážeme ukončit. Já doufám, že se vám dnešní pokračování ze hry Hearts of Iron 4 líbilo, protože pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího pokračování. Zatím se mějte a zatím čau!